Krásný den, jmenuji se Bára Opršalová, jsem lektorka pohybu se specializací na střed těla, břicho, záda, pánevní dno, ale také na zdravou chůzi a funkční nohu. A ptali jste se mě na to, jak na padající klenby. Na co bych se podívala úplně první, je, jestli ty klenby padají na obou nohách, nebo je to záležitost jenom jedné nohy. Pokud se to týká obou nohou, určitě bych se šla potom podívat po tom řetězci i nahoru, co se týče středu těla, ale začneme úplně od toho chodidla. První věc, na kterou se pojď podívat, je to, jak stojíš. Jak je chodidlo ve stoji zatížené. Vem si pásek od kalhot, nebo prostě nějaký provázek, šátek, který má na konci uzel, je to taková naše teďka olovnice. A tady si namatáš hrbol stehenní kosti, prostě kostěnou strukturu. Není to tady nahoře na pánvi v pase, ale dole, až vlastně pod kyčelním kloubem. Jo? Střed stehna, by se dalo říct tady ze strany. Tam si přiložíš ten pásek a teď pozoruješ, kam směřuje. Jo? Pokud směřuje takhle dopředu, jako teďka mě, až třeba k prstům na noze nebo ke středu chodidla, znamená to, že je dost váhy vepředu na přední části nohy, tam, kde máme prsty. A co my chceme postupně je dostat se k tomu, aby ta váha byla takhle na patě. Jo? Takže aby váha byla na patní kosti. Hnedka ti vysvětlím proč. Noha totiž, tak jak je stavěna, tak vepředu je spousta drobných kůstek a spousta kloubů, které nám zajišťují pohyblivost, dokážou odpružit došlap, zároveň se dokážou velice zpevnit a dát nám i sílu při odrazu. Ale je to taková spíš pohyblivá část chodidla. A naopak pata, když se podíváš na tu patní kost, tak ta je taková veliká, mohutná a ta unese tu naši váhu. Takže ta dlouhodobě je stavěná na to, aby nesla váhu. Naopak tady to přednoží, to chce pružit, to chce být odlehčený v tom stoji. Jo? Takže my si chceme dostat postupně těžiště dozadu na tu patní kost. Uděláme to tak, že pracujeme na tom, abychom prodloužili a posílili myofasciální řetězce na zadní straně těla. Protože jakmile je pánev hodně vepředu, tak většinou ta zadní strana je zkrácená a nemá dostatek síly. Takže my potřebujeme pracovat na tom, abychom tam udělali prostor, délku a sílu. Tohle je věc, kterou můžeš začít už teď, vlastně, na kterou když si uvědomíš, během dne, když stojíš, tak už teď můžeš začít odlehčovat tu přední část nohy. Jo, pokud si to změříš a dokážeš si to potom uvědomit, že tvoje výchozí nastavení je z pánví vepředu, můžeš si teďka prostě posunout pánev dozadu, cítíš, že váha je víc na patě, můžeš úplně volně zvednout prsty od podložky a už teď vlastně odlehčuješ těm klenbám, aby nemuseli padat dovnitř, abychom na nich nestáli, ale mohli se krásně vyklenout v tom stoji. Další věc, na kterou se chceme podívat, je, jestli to chodidlo umí pružit do pronace a supinace. To znamená, jestli se dokáže rozplácnout, takže ty klenby se propadnou a potom zase, jestli se dokáže vyklenout. Ukážu ti teď zblízka takové cvičení, takže neuvidíš moji hlavu, ale jenom nohy. Budeš potřebovat 4 papírové kapesníčky. Složíš si je takhle ještě na půl a jeden si dáš pod palcový kloub, jeden dáme pod základní kloub malíčku na jedné noze, to sami uděláme na druhé noze. Nastav si nohy, ať jsou trošku dál od sebe, než je pánev. Takový širší stoj malinko. Teď pojď pokrčit kolena, můžeš si dát ruce na stehna a jdeme poslat kolena dovnitř, kolena jdou k sobě, potom kolena
otvíráme ven. Kolena dovnitř a kolena ven. A ty kapesničky tam máme proto, aby tyhle 4 klouby zůstaly celou dobu přilepený do podložky. To znamená, že já nechci, aby se to chodidlo převracelo z jedné hrany na druhou, ale aby zůstaly palcový i základový kloub malíku na zemi celou dobu. Tak, pojď pozorovat, co to dělá, jestli ti jde líp to rozplácnutí, když jdou kolena dovnitř, anebo to vyklenutí, když jdou kolena ven. Já ti to ještě ukážu ze strany, co to chodidlo dělá. Rozplácne se, vyklene se. Rozplácne se, vyklene se. Rozplácne, vyklene. Tyhle 2 věci potřebuje umět. Tak a půjdeme dál posilovat tu nohu. Většinou, pokud máme ty klenby padající, tak nám půjde líp to rozplácnutí a mnohem náročnější pro nás bude to vyklenutí. Takže teďka se na tom trošičku zapracujeme. Ideální cvik je, pokud máš doma takovouhle malou gumu, nebo to může být i guma ze starých kalhot vytažená a zavázaná prostě do kruhu. A nebo to můžeš udělat i bez té gumy prostě na začátku. Jo, ale pojď si dát nohy zhruba na šířku boku, nebo tak, jak ti dovolí ta guma, aby tam bylo malý napětí. Jo, nechceme velkou silou za tu gumu teď tahat. Zrovnáme nohy, tak aby špičky směřovaly rovně dopředu, aby se nevytáčely ven. Tak. A zatlačíme teď palce do podložky a zvedáme se na špičky. Pojď ještě nahoru. Nahoru. Ta guma tě trošku táhne do toho rozplácnutí, do toho, aby šly kolena k sobě a ta noha se rozplácla. My musíme pracovat proti tomu odporu. Jo? Takže už jenom když takhle stojím a musím pracovat proti tomu odporu, tak už ta noha se trošičku vyklene. Pak tam ještě přidáme další prvek, když se zvedáme nahoru na špičky, zase posílíme svaly uvnitř chodidla. Vezmeš si míček, nebo to může být klidně cokoliv, i krabička třeba na svačinu. Jo. Něco, co si dáš mezi paty, co má takový rozměr, abys toho mohla dát mezi paty. Budeme se zvednout na špičky, ale chceme tam mít kontrolu. Jo, potřebujeme udržet palce opřený do podložky. Jakmile totiž ztratíme oporu těch palců, tak většinou se stane to, že nám začnou vypadávat kotníky ven, budou nestabilní. Takže udržíme si oporu těch palců, dáme si tam nějakou věc mezi paty, zvedáme se, opora palců a teď zmáčkneme nahoře ten míček ještě patama a vrátíme zpátky. Jo, takže jdu nahoru, zmáčknu ten míček patama, to mi ještě zase podpoří to vyklenutí toho chodidla. Pojď ještě jednou. Jo, takže tohle je cvik a těch můžeš udělat za den prostě 3x10 úplně v pohodě. Samozřejmě se to dá dělat i bez těch pomůcek. Jo, prostě kdykoliv si na to vzpomeneš, jsi na boso, protože v botách, pokud nemáš hodně ohebný prostorný boty, tak to úplně nepůjde. Ale jdeš na špičky, opřeš se o palce a nahoru, až to budeš mít vyzkoušený s tím míčkem nebo s tou krabičkou, tak už budeš vědět, co ty paty mají dělat. Jo, že když jdu nahoru, tak ty paty se stáčí k sobě. Jako by si paty chtěli dát pusinku nahoře. Tak. Jo, to je skvělý cvik, který ti ty chodidla pomůže posílit v tom vyklenutí, začít tam tvořit tu klenbu. Důležitý ale je, co se pak děje i dál s tou dolní končetinou. Jo, není to většinou záležitost jenom toho chodidla, záleží, jaká je stabilita kyčle, jak aktivní je hýžďový sval, který stabilizuje pánev, nebo všechny hýžďové svaly. Jak ta kyčel je stabilní.
jo, jestli opravdu všechny svaly kolem kyčle jsou v rovnováze a drží tu kyčel. Hodně často je potřeba pracovat ve vnější rotaci, získávat sílu v zevní rotaci kyčle, jo, aby ta noha se mohla líp vyklenout, aby to vlastně šlo po tom řetězci až nahoru. Je potřeba, aby fungoval střed těla. A to už je potom další práce, komplexní, nejenom tady na pár minut videa. A takovou práci já učím v kurzu Střed těla v harmonii. Jo, je to 6týdenní online kurz, dám ti odkaz tady pod video, můžeš na to mrknout. Tak a pokud už ta noha víme, že umí to pružení, že umí jít do pronace i do supinace, umí se vyklenout, já s tím pak můžu pracovat i při cvičení. Jo, samozřejmě v nějakých dynamických věcech to úplně nepůjde. Když poběžím, tak těžko už si budu hlídat, co dělá úplně přesně chodidlo. Ale pokud půjdeš třeba na jogu nebo nějaké cvičení, kde seš díl v nějakých pozicích, já to ukážu, třeba tady nějaká pozice bojovníka, řekněme. Jo? A už tady si můžeš všimnout, jestli ti padá klenba dolů, kotník ti padá dolů, překlapí se pata směrem ven a většinou k tomu půjde i koleno trošku dovnitř. Pokud já si ale zvládnu vrátit koleno zpátky, vyklenout si tu nohu, opřít se o palec, jako bych chtěla nasát takhle tu podložku tou nohou, tak mi tam krásně vznikla klenba a já tam cítím napětí, ty svaly teď prostě pracují. Podívám se ale i na tu zadní nohu, protože ta často je taky překlopená úplně na tu vnitřní hranu vlastně do toho propadnutí té klenby. A já když si úplně jednoduše jenom zatížím vnější hranu paty, tak zase se mi ta noha mnohem víc vyklene. Jo, takže i takhle v nějakých pozicích se na to dá mrknout, co ta noha dělá, dokážu ji dostat do toho vyklenutí, abych ji v tom posílila teďka, protože pracuje v zátěži a dokáže se v tom vyklenout. Stejně tak, když to budou nějaký výpady. Jo, když chvilku budu v tom výpadu, podívám se, co ta noha dělá. Dokážu ji v tom zase, dokážu si napřímit tu patní kost, aby mi nepadal vnitřní kotník dolů. Dokážu si vytáhnout ten vnitřní kotník nahoru, zase opřít se o palec, jako bych chtěla nasát podložku, koleno srovnám v ose chodidla. No a takhle si můžu s tím pracovat i právě při tom cvičení krásně. A jestli máš nějaké dotazy, tak piš a těším se zase příště. Krásný den.